Prostě čau Standish. Prostě Standish. Dobrý den. Mhm. Tady to je nový člověk, který určitě není z mý školy a je to nejlepší hráč v GTAčku. Jo. Hlavně lepší než... Teda lepší. Umím samozřejmě. A je lepší než ten, než lechtací pavouček. A fake taky. Prostě všichni, prostě je lepší než já. A jako my tady si dáváme klasický racy, protože prostě, víš co? A víš, že se dá dávat kolo nahoru na motorkách. Ok, dobrý vědět. Jako normálně, kdybys byl jiný člověk, kdybych natačil s někým jiným, tak pravděpodobně už by si byl tak třikrát umřel, jo? Ale budu hodnej na tebe. Jo, no, jako dlouho jsem nehrál, takže ty skills se trošičku zapomínají, nebudu ti lhát. Uh-huh. Ale samozřejmě moje legendární skilly se nikdy jsem nezapomněl. Jo, je tu. Ok, let's go. Ok, let's go. Počkej, čím se zvedá na... Jo, to je tím. Kontrolem. To je tady tím. Počkej, kam mám je tady? Do toho tunelu. Počkej, kontrolem se dá zvednout na zadní. No. Aha, to jsem nevěděl. To jsem si dělal přes numeriku. Tyfe. To jak to jde? Zase. No, normálně pětkou, že jo? Tak se neučíš. Jsem si říkal, že to je nějaký divný, že... Každý den se naučíš něco nového, ale podle mě jsi na tom líp než už určitý lidé z mojí crew, takže jako podle mě budeš v pohodě. Akorát potom, až přijde na ten skill, tak tam to bude horší, ale... Tady já jsem ten skill test, jsem z tady toho playlistu zandal dál, jenom kvůli tomu, když tady. Tady to jsou doslova normální race jenom. Tak to se bude hodit na to, abych se naučil řídit, no. Proto jsem to udělal. Já mám samozřejmě nejlepší aim, že jo? Uh-huh. Řízení je trošku horší, ale... Ok, já tady zase, už zase jdu čekat. Ty tunely jsou hrozně trippy. Mhm. Ale jsou hrozně fun. Jo, jsou no, ale jsou trippy. Uh-huh. Haló, kam jsem to spadnul? Do díry. Z tý se už nedostaneš. Ha, vyslal jsem se. Jsem dobrý. Víš, jak se respawnuje vůbec? Fkem? Držíš, jo. Dobrý. Fkem dostaneš zdarma peníze, nebo z Alt F4. Víš co? To jsi nevěděl? Ne, já jsi spal z motorky. Jo, Alt F4, jasně. A já jsem myslel, že mám jen za tebou a ty už jsi hodně daleko přede mě. A to se ani nebyl ty, to byl nějaký cápek random na tom, na motorce. Aha. Na dálnici, ano. Tak já si rozdíl v tom, že já mám custom tu batinu, takže jakoby... Jo, jsem spadnul. Aha. Tam spadl na schodech, ne? No, já jsem to chtěl tady trošku stuntnout a ulehčit si práci, víš co? Jo, ty si dělal to tak, stejný, co já. A tak trošku jsem se rozbil. A na podruhý jsem to dal. Aha. Ogres. Tady zase, teď zase jedu nahoru, už zase já. Wow, okej, okay. Tady ty reklam musí chalkovat. A jsem zase nahoře. Do? Já jsem dělal backflip a potom jsem spadl z motorky. Nebo ne, už jsem jakoby byl spadnul tady z té motorky. Tak tady, o. Okej, okay, tak teď ten, jak jsem nespadl. Přímo jsem na to a takzvaně skočil. Spadnul jsem do díry, ze které nevyjedu, dobrý. Ogres. Spokojený člověk. Aha. Samozřejmě už jsem to všechno napravil. Yes. Aha, se vezmu lepší věc. Auto. Já jsem si upgradenul auto. Teda auto motorku. Víš co? Jo, jasně. Takže jsi mi neukradl. Jsi si jakože upravil a máš to auto, chápu. Mhm. Ale já už jsem u finisha. Musíme ti dát, dáme ti jeden challenge, protože musí být standa challenge. No. Tak. Uvidíme, jestli ho se dostane přes něj. Tak schválně, dostane se přes něj. O ne. O, dobrý. Nedostal se přes něj. Finish. Ok, druhý závod, Pogres. Jsem si vzal auto. Ty taky si vzal auto, tak to je dobře. Ok, let's go. O ne. O ne. Akorát reálně problém je, že já mám motor třeba jako na dvojce, no, takže... Že jak myslíš na dvojce? Jako na druhém levelu. Aha, tak to jo. To nemám levely.
chápeš. A nechceš půjčit auto, ti dám. Ne, dobrý. A tady je winter. Ah, já driftím. Zase zapnu action replay. Tak jsem to prel úplně bez chyby. Jako myslím si, že kdyby si neměl rychlejší auto, tak jako nemáš šanci. Já tady jedu jako bezchybnou stopu. Tady to hrozně klouže. Yes. Tak, tady je zatáčko. Jo, teď jsem nezatačil. Proč se nemůžu respawnout? Můžu držet F-ko. No já ho držím a vystupuju. Jo, tak. Dobrý, konečně. To vidíš nad časem, jestli se respawnuješ. No já vím, no a mě to nic neukazovalo. Tak jsem... Okay, jsem okay. Tady, jsem si zahrál na barelinku, chápeš? Mhm. Uh-huh. Protože jako bych chtěl nějakou šanci taky. Jasný. To extrémně točí. On se točí. Kámo, jsi si vzal zrovna to se sportovníma kolama a ne to s offroadovýma. To nemění nic. Jestli někdo řekl, ne. že to mění něco, tak lže. Protože to nic nemění. Mně to actually přišlo, že to má lepší grip, ale okej. Okay. No. To je auto. Oni jsou na všechny auta jiný gripy. To jsou nějaký lepší na wallride, nějaký horší. No jasně. Ale tady na tom nedostaneš grip, protože je to sníh, takže jakoby... No jasně. Jseš 28, ty jsi v DNF teritorii. Já jsem to, jseš v DNF teritorii. Tak jsi tady dal menší wallride, no jako. Uh-huh. Nevodí. Wow, ok, lag, tady lag, z nějakého důvodu. Je to všechno v pohodě. Já už jdu na druhý kolo, možná to zase počkám. Už druhý kolo? Skoro. Aha. Jo, já taky určitě. Jo, teď už... Kousek přede mnou, no, ale... No, teď už... Myslím si, že tě jako dojedu. Už jako by bys měl DNF, kdybych teď finishnul, protože 40 sekund za mnou. Já jako bych chci tady to, jako třeba dáme potom skill test, ale ty 4 normální race je, aby je něco rychlýho. A potom dáme skill test. Yes, yes. Já si myslím, že jako ve skill testu tě... Jo, tak ty kos už tady není sníh, víš co, takže ti dojedu úplně lehce. Já tady taky pro mě teda není sníh, takže... Samozřejmě, jak to říká můj idol Don, tak samozřejmě jako... nezáleží na autu, ale na řidiči, takže si myslím, že jako mám šanci pořád. Já na tebe počkám. Úplně rychle, jsem tě doma dojel. Jsi dobrý. Zase se rozjíždí, že jsou širkovější než já, co to je. Když budeš dost blízko, tak dostaneš slipstream. No, to bys mi nesměl začít vyjíždět. Ale tak to vůbec jakoby nedrží, no. To hlavně si strašně přijdu jako to. Přijdu jako bych... jel prostě s bruslema na tom, když jsou na ledě. Mm-hmm. Akorát kdyby ty brusle jako neměli ten nůž nasměrovaný dopředu, ale jakože do všech stran prostě. Něco jako když vlezeš na led jako s botama. Mhm, pokrus. Kámo, tak ještě můžu, ještě tady ty rejsy jsou legální, to. Protože to... Nevezme to. Protože únor. A ty jsi tam zase zapadl. Že ještě únor, tak to se ještě počítá jako, že jsou Vánoce, víš co. Nebo je to aspoň blízko teda. O. To je skvěl, tady točím a nedokážu to napravit, ne? On se točí. On se točí. Zatočí. On se točí! On se točí! Ne, já jsem poprvé failnul. Ale když ti ty drifty vyjdu, tak je to celkem noise. Mě tady třeba nevyšel jakoby. Jo, tak to docela to, dobrý. Akorát by to chtěl nějaký auto, který má pak jako grip. No, to nezmění. A ne super sport. To nezmění. Nebo jako sporty jsou tady tam nejlepší asi. Protože u všeho ti to vyklouzne. No, jasně. Tak BMX-ko si vezmeš. Prostě bunny hop. Jo. I když to RE7B nerfly před hodně dlouhou dobu, pořád je celkem rozbitý. Zatačka. Okej, už budu u finisha.
uděláme na tebe trapku. Na tebe připravím. Ne. Jo. Slyším, jak tam svetí, že svým keyboardem. No taký on taký, to určitě si nevšimne. Taký bum. Jsem viděl, že tam jsou, ale blbě jsem tam nejel. Když se tady to actually hitne. Oh. Aha. Finish. Třetí mapa POV. Wow, jo, ty máš tady to. Oh ne. Ale ono to moc nezatáčí, jo, si pamatuju dobře. Takže nevím, jestli jsem vzal úplně dobrý auto. Ne, to dáš. To mám taky. Ale jsem se ho nevzal, to mě ten rozdílo, ne. Ale myslím, že to mělo dobrý top speed, takže možná něco aspoň. O ne, o. Dobrý, jsem v pohodě. Víš, že když na začátku rysu musím mít vždycky dostat boost, doufám. Já vím, no. Když to dáš na goal. Já jsem se tady to auto neměl brát, ne. Mně to hrozně taky točí. Okay. Já se točím. Ale ono to auto má prostě výkon, ale nezatáčí to. Aha, jo, tady jsem nemusel skákat, ale v pohodě to je, jako, jsem v chátce. Okay. Ok, tak tady ten drž mi celkem dobře vyšel. Že celkem cleanes. Oh, ne, tady je voda. Tady je voda, dobrý. Hello. Dobrý, to na druhé straně. Au, co to bylo? Ne, voda ne. Bude vodička. Nehaj ma. Vodička. Budič. Aha, tak tady ten drift se mi takzvaně povedl. Určitě. Když tady najdu nahoru. Yes. Bylo tady toho kamene. Hele, ale líp se mi to řídí než to Turismo R, popravdě. Já mám Turismo Classic, mám pocit, já, teď. Tak, si. Ty jsi žigrana, jdeš tam, no. Jsem někde hodně daleko. A ne, utrž ten drift, tak nic. Vždycky se do něho dostanu, ale potom se z toho, potom z něho vyjedu. O, tak ten drift určitě nevyšel. Okej, okay. Zatočím. Yes. A už zase sníh. Mhm, tady to je hodně. Jakože hodně. A tady už je finish. Ahoj. Jo, tak ty seš určitě v DNF teritorii, ty máš 54 sekund za mnou. Až tak moc? Jo. Ten. Ne. Co jsem? To je fakt. Děláš. Ok, on běží. Počkej, kde to mám? A co hledáš? Co hledáš? Wow. Ne, já jsem chtěl vystřelit a kliknul jsem na Ečko. Jsi chtěl? Dobře jsem zapomněl, že musí střílet tím. Víš se. Aha. Krásný jméno tady té mapy vidíme. O, ty jsi růžový. Ok. No, tak. Já jsem si vzal totiž barvu pro chlapy, chápeš? Jasný. Okay, let's go. Tak ne, tak jsem nedostal boost. Tak musíš to dát na, vždycky na go, to musíš dát. Já vím, no, nesmíš to držet. Oh wow, ten boost je celkem rozdíl. Ta 20 je docela dobrá. Yes. Možná je jedna z nejlepších, jako není určitě nejlepší, ale jedna z je nejlepších na to, na stand mapy. Jo. Na závodění. Jak ono se to jmenuje, XA20? Jedna, jo. Tak to je ještě lepší, ne? Jsem slyšel. No jestli někdy dám ti ten skill test, který jsem hrál s jedním kámošem, tak to nepřežiješ. To rage quitneš jako on. Jo, to je dost možný, jo. Nebo ne rage quitneš, ale dostaneš DNFko. Dimence je to, automatický. Ten wallride.
Mám pocit, že můj komp jako tak trošku si ze mě dělá srandu, ale nevadí. Takže se mi to trošku sekalo, tak jsem si vypnul rádio. A budu to začalo fungovat. Rádio. Aha, tady musím přeskočit. Aha, tak nic. O, kam, proč bys to udělal, proč bys se zabil? Commitnul suicide, už jsem na druhém kole. Já jsem, tam ta voda byla tak hezká, jsem se chtěl jít vykoupat a trochu se netrefil, chápuš? Klasika. Já to nesnáším, když tam se mi stává. Je to, a ten wallride je automatický. Někdyž ta hra? Já nevím. Jako odpojil ses. O. Halo? Co se stalo? Mně se zapl Google Chrome zase. Tak to finishnu sám, tak mám tady podporu. Od Standisha. Jdu na to. Tak, je ti psychický podporu. Už jsi na ten wallride. Mně crashla hra, no. Tak si zatím můžeš zapnout zatím. Už jdu na to. Minimálně se to pokouším. Ok, let's go. Aha, druhý kolo. No tak, už jsem, už se blížím ke finiši. Yes. Ok. Aha, no tak. A finish. Standiš. Už standiš. Jo. Studiš.